Nechci chodit tam, protože no tam můžu jakoby z toho zrohu jít. No a teďka do nich, tlačte se do nich. Nějaký purč potřebuji a budeme stahovat na South Eastu za 3, 2, 1, pojďte na mě, je to huge. A tlačíme, pojďte skrz, ještě, furt. Tlačte dopředu. Další skon mají, tlačte, projíždíme. Zabijte ty mezi náma, nechoďte víc dopředu, bacha, devky, dám Judy vepředu, tlačte se vnitř, prolejeme vnitř, tam Knightu, prolejeme vnitř a bude stahovat. Bacha, máme G. Budou ready, jo, dejte devky za chvilku. Ještě nejdou a budou za chvilku ready, jo, už se dívají. A teďka můžu jsem vzadu. Půjdeme na vest a tady v té bráně nás budou otáčet, připravte se tady do té brány, že nás budou otáčet, už jde hojko a jdou, jo, za chvilku jdou. A půjdeme my za 3, na south, za 3, 2, 1, pojďte na south. A tlačíme dopředu. Na south, bacha na ten benchok, budou nás tady otáčet, jo, to tím shooterem. Připravte si devky, guard runy. Tady nás budou otáčet v tom choku, pojďte tam, dejte si devky. Jdou, devky. A budeme stahovat my, jo, za 3, 2, 1, teď, pojďte na mě. A tlačíme, na vest jsou DPSka, na vest, na south, teďka na south. A tlačíme, skrzně. Furt na south. Budeme stahovat za 4 sekundy, jo, Za 3, na vestu, za 3, 2, 1, ty mezi náma. No, to nic, to nechytl, sorry. Zabijte kolera, zkuste kolera fokusovat. Bacha v tom benchhoku. Healer vzadu mezi náma. Jo, bacha budou otáčí devky. A tlačíme na northwest, Ještě ne, za 5 můžu, on mě za 5 můžu. To je další díle, to srdíčko, vidíte to srdíčko mezi náma? To srdíčko mezi náma. Nemám manu. Bacha na ten choke, jo? Budou tady otáčet, dejte tam Judiny, guard runy do toho choku. Myslím, že zdrhají. A budeme stávat my za 3, 2, 1, pojďte na mě. A healera zabijte nahoře. To srdíčko, furt, dobrý. Už asi nemají damage, to tak vypadá. Tady tu J, zabijte. J, skurvenou. Dobrý, J mrtvá. Jo, nemůžu tam. Dívaj se, jo, půjdou. Budeme stahovat, nebudeme ještě ne, tlačte se ještě do nich. A budou otáčet. Mám J, nemůžu, mám J. Bacha budou otáčet, jo, za chvilku. Už otáčí. A budeme stavat my za 3, 2, 1, na mě. Devky. Permu. Pičku. Dobrý. Healer, Atsara. Tady tohodle, lepka. Dobrý. Dole. Tady lotí, ty vzadu, když taky zkuste, už jsou asi brouk. Mají -2 healery, tak asi super.